Opavské základní škole Ilji Hurníka kladou učitelé důraz na to, aby se všichni žáci cítili ve škole příjemně. Proto se škola zapojila do grantové výzvy Moravskoslezského kraje a získala finanční prostředky na realizaci projektu primární prevence. Takže my vám přebereme konflikt ve třídě, v hlavních rolích Všímal, Schytávač, Nadávač. Projekt nazvaný Konflikt koření života nahlíží na konfliktní situace jako na okamžiky, ze kterých je možné se poučit. Konstruktivně pojatý konflikt totiž učí řešit vrstevnické problémy v klidu a s respektem. Cílem našich třídnických hodin je především to, aby se děti spolu naučili dobře komunikovat, aby vlastně si uměli poradit v situacích, které někdy mohou ve třídě nastat a mohou se jevit i jako krizové. Na téma konfliktu nahlížíme z mnoha úhlů pohledu. Zkoumáme s dětmi pozadí konfliktu, vliv emocí, snažíme se uvolňovat agresivitu, povídáme si o hodnotách a předsudcích, vedeme děti k naslouchání a snažíme se jim ukázat cesty ke smírnému řešení. Takže mě se na třídnických hodinách líbí, že když je nějaký konflikt, tak ho hned vyřešíme. Vlastně někdy děláme i skupinové práce a máme ji tak jednou týdně. Pro mě je velmi důležité, aby třída, moje třída spolu uměla dobře komunikovat, proto jsme si připravili komunikační hry. Měla jsem z té hodiny dobrý pocit, protože děti navzájem si vycházely vstříc i ve stížených podmínkách. V těchto hodinách můžeme narazit na vzájemné neshody a právě díky těmto projektům se učíme řešit správnou cestou. Žasenka tam není. Tam něco na O? Máme L? Jo, máme.